Krásné ráno všem. Dneska bych rád představil jednu pokročilejší dýchací techniku nebo očistnou techniku Kapalbhati. Pamatuju si, když jsem tuhle techniku zkoušel první, tak jsem měl největší problém s tím se vůbec uvolnit. Protože tahle technika je hodně specifická. Není jako u ostatních dýchacích technik, kde se vlastně soustředíme hodně na nádech, nebo to střídáme a máme nádech a výdech. Ale tato technika je hlavně o výdechu. A ten výdech je hodně silový. A vlastně, jak je silový, tak máme tendenci zapínat i svaly různě po těle, třeba v obličeji nebo v ramenou. A to je asi jeden z hlavních problémů, který nastává při této technice. Dalším velkým problémem může být to, že jak silově vydechujeme, tak vlastně posilujeme břišní svaly anebo masírujeme vlastně ty orgány, které se tam nachází. A nejenom tato technika, všechny ostatní techniky, ať už je to meditace, dýchací techniky nebo cvičení, všechny aktivity vlastně naše, bychom měli dělat na léčno. Ale u tady té techniky to platí dvojnásob. Protože jakmile cítíte, že máte něco v žaludku nebo v těch střevech a začnete tady s tou technikou, tak vám může být hodně rychle špatně. Význam tady té techniky je zářící lebka. To by se dalo vysvětlit dvouma způsoby. Ten jeden je ten, že je to očistná technika, takže vlastně pročistíme celé to tělo od toho těch nečistot, od těch hlenů a tím tam naše pokožka nebo třeba ta pleť nebo ta hlava začne zářit. Druhým vysvětlením může být to, že jak je tady ta technika více intenzivní, tak vlastně při té praxi té techniky se vám může stát, že budete ve stavu, kdy budete mít vlastně šíleně lehkojí pocit v hlavě, kdy budete omdlívat. To záleží potom na té úrovni, kde se zrovna nacházíte, jak jste pokročili už tady s těma dýchacíma technikama, jestli už máte nějaké předchozí zkušenosti. Ale pokud vlastně nějak zkusíte dosáhnout úrovně, na kterou ještě nestačíte, tak se vám může stát, že prostě budete cítit takový zvláštní pocity v hlavě, že ta hlava bude jako lehká a budete skoro omdlívat. Než začnete s technikou, pořádně se vysmrkejte, pročistěte to dýchací ústrojí, protože když to neuděláte, než začnete, tak se vám může stát, že vám začne všude možně lítat nějaká nudle nebo nějaké zbytky, co jste měli v nosu. Takže určitě pořádně se vysmrkat, jak tou levou dírkou, tak tou pravou. Potom už se můžete pohodlně usadit, tak jak vám to bude vyhovovat. A říkám, soustřeďte se hlavně na to, abyste nikde necítili ten tlak, ten stres. Uvolněte se, hlavně v tom obličeji a v těch ramenou. Vlastně jediný ten tlak nebo ta síla, na kterou se zaměříte během techniky, je během toho dýchání břichem, kdy vlastně jenom se snažíte pohltit to břicho směrem dovnitř, ale zbytek těla je úplně uvolněný. A pokud cítíte, že je někde určitý tlak nebo stres, tak je asi lepší zpomalit, třeba jít nějaké lehčí technice a nebo je zpomalit při této technice, při Kapalbhati a nebo dělat třeba méně opakování, protože opravdu tady nejde o to, abyste udělali větší počet opakování. Tady jde hlavně o to, abyste byli uvolnění a dýchali pořádně tím břichem. Než začneme, můžeme se pohodlně nadechnout a vydechnout párkrát. Uvolnit se. A poté přijdeme k technice.
na začátku vám klidně stačí, když uděláte 10 až 20 opakování a potom jenom necháte lehce doznít ten efekt té techniky. Když si uklidníte zase a dostanete se do stavu, kdy můžete zkusit pokračovat druhým, případně třetím kolem. Pokud jste cítili, že to šlo, že třeba těch 20 opakování v prvním kole vás nevysílilo, můžete jemně navýšit počet, třeba na 25 nebo 30 opakování. Pojďme si to opět společně vyzkoušet. Jak už jsem říkal, tady ta technika, tady se soustředíte jenom na silový výdech, ale vlastně ten nádech by měl potom být předozený, kdy to tělo se začne nadechovat automaticky. Soustředíte se jenom na ten výdech a ten nádech nechte plynout tak, jak vám to tělo bude cítit. Pojďme na druhé kolo. V druhém kole opět zkuste procítit, co se uvnitř vás stalo. Jestli třeba necítíte ten lehčí pocit v hlavě, když jste se nadlehčili a začínáte omdlévat. Pokud ano, zjednodušte ten tlak na sebe, zmenšíte počet opakování. Prostě to přizpůsobte té své úrovni. A pokud můžete, pojďme si společně zkusit třetí kolo.
Jakmile ukončíte sérii, můžete takhle chvíli ještě zůstat a nechat doznít ty účinky této dýchací techniky, očistné techniky. A nebo můžete plynule využít toho efektu techniky a přejít přirozeně k meditaci, případně k jiné technice. Uvidíte, jak se budete cítit.